norma je do 30 decibel, což je takový přibližný. Takže když tu natáčela Lucka Bílá s kapelou a bubnovali, tak to bylo slyšet na chodbu, ale tady vedle. Každá kamera, každý obraz, který se střihá do vysílání, měl stejnou intenzitu, jas, barevnost. Přesně kontrolovat, abychom seděli v reportáži na sekundy. Když jsme dlouzí, tak má tak řekne moderátorce nebo mikrofonu, to má určitě rychleji, jsme dlouzí, nebo naopak, když jsme pořadu 90 minut, aktuálně tady pořád ještě je to zkušenost. Jestli pak víte, k čemu je self-televizionu, self-oddělení německy. To má věstný název. Co je v televizi nejvíc vidět hned po reklama? Taky reklamy, ale reklamy naraz. To znamená na to, co hned vidíte.